Ahoj, vítám tě na našem tréninkovém hřišti. Dnešní video je určené pro golmany, protože spolu budeme vybírat chrániče kolen. Jak už jsi určitě všiml, u nás na webu je spousta chráničů. Malé, velké, dlouhé, krátké, anatomické nebo zase hodně široké, a proto si v tom teď spolu uděláme pořádek a podíváme se, jak chránič správně vybrat. První se podíváme na velikost chrániče. Proč je velikost tak podstatná? Když si vezmeš moc velký chránič, může ti na noze jezdit, uděláš nějaký zákrok, chránič se ti posune a máš koleno úplně nechráněné, takže půlku hry můžeš strávit jenom tím, že si chránič budeš dávat do správné pozice. Naopak, když máš chránič moc malý, když budeš klečet, nohu ti to uškrtí a nebudeš s ní moc pohnout, takže nějaký přesun nebo něco je úplně mimo. Jak teda zjistím správnou velikost? Je to úplně jednoduché. Třeba Jadberg, ten to rozlišuje jenom na junior a senior, takže víš, kterou velikost máš. Když máš trošku tlustší nohu, vezmeš si senior, když máš nohu hubenou, jako já, vezmeš si junior. Tam je to úplně v pohodě. Ovšem, některé značky to rozlišují S, M, L, XL, tak jako u kalhot. Tam je to trošku složitější a proto jsme si u každého produktu připravili tabulku velikostí, kde jednoduše si změříš stehno a víš hned, jakou velikost máš. S velikostí chrániče souvisí i jejich zapínání. Kvalitnější chrániče mají zapínání na zip, jak nahoře, tak dole. A je to udělané proto, protože když ti chránič úplně nesedí, jednoduše zip rozepneš, nasadíš chránič na nohu a zapneš ho tak, jak potřebuješ. Potom ti chránič krásně drží a nesjíždí. Ty levnější varianty, jako tady Optima od Unihoku, ty jsou čistě elastické, mají trošku menší tu vycpávku, takže si je nasadíš na nohu, ale nemáš jak upnout, takže ti můžou trošičku jezdit a to chytání nebude tak pohodlné. Proto je tento chránič spíš pro hobíky, kteří chodí hrát tak jednou, maximálně dvakrát za měsíc. Dále se podíváme na polstrování chráničů. Máme dva typy polstru. Buď je odjímatelný, to znamená, že se dá vyndat, anebo ty levnější varianty, které se vyndat nedají. Jo, tady Optima, jak už jsem říkal, levnější varianta, když se chránič proklečí, musíte koupit celý nový, bohužel ten polster z toho vyndat prostě nejde. Potom je tady od Florbee, ten polster pěkně vyndáte tady uprostřed a výhoda je to, že když se ten polster proklečí, koupíte jenom nový a máte chránič úplně zase v pohodě jako na začátku. Další výhoda toho je, když chránič chcete vyprát, zase jo, jenom vyndáte polster a chránič je jako nový. Potom je tady další varianta těch odjímatelných polstrů a to je od Salmingu. Tohle je podle mě možná ještě trošku lepší, protože se to oddělává z vrchu na zip, takže vám tu nic nevadí. Tak, jednoduše, zase vyndáte polstrování, můžete chránič vyprát. Pokud je proklečený, koupíte nový polster a chránič je opět jako nový. Takže záleží jenom na vás, jestli chcete trošku víc zainvestovat a koupit kvalitnější chránič s lepším polstrem, který se dá vyměnit, anebo koupíte jenom jednoduchý chránič a když ho proklečíte, musíte koupit celý nový. Další věc, na kterou je potřeba se zaměřit při výběru chrániče, je jeho délka. Když máme dlouhý chránič, pěkně nám to obepne koleno, jak ze spodu, tak z vrchu jsou zipy, což znamená, prevence vůči zranění je o hodně větší. Za to, když máme chránič malý, nedrží tak dobře na noze, proto se nám může pohnout při nějakém zákroku nebo něčem takovém. Může být najednou úplně mimo koleno a koleno je najednou nechráněné. Poslední věc, na kterou je potřeba se při výběru chrániče zaměřit, je jeho tvar. Buď tady máme anatomický chránič, který se nám přizpůsobí krásně přesně na koleno, anebo klasický chránič. Výhoda tady toho klasického chrániče je, že má obrovský polstr, tím pádem je vaše koleno chráněné, ale nevýhoda je v tom, že když dopadnete pod špatným úhlem, může to být trošičku nepříjemné. Od toho je tady ale anatomický chránič. Ten nemá tak velký polstr jako ten klasický, ale je rozdělený právě na více částí, aby vám to koleno krásně obeplo a to bude tím pádem chráněné v každé situaci. Tohle bylo všechno ohledně výběru chráničů kolen. Pokud si i tak nebudeš jistý, neváhej nám napsat nebo zavolat a rádi ti s výběrem pomůžeme.
Uvidíme se zase příště, ahoj.